krajané. Dokonce z Prahy? Vítám vás. Vítám vás. Jak to, že jste mě tady v Hamburku našli? Koukáte, kam jsem to dotáhla, co? Julie Šamberková čepuje mariňákům. Někdo se jí musí starat o zábavu. A trochu toho potěšení, ne? Tak ulehčuju jejich kapse a svědomí. No jo, drahuškové. Ženská přes noc zestárne a je konec. Tak po ní neštěkne ani pes. Ale máme tu veselo. Že jo? No co koukáte? Ano, jsem to já, slavná Mesalína, kterou maloval Brožík. Všichni ve mně viděli tu prostopášnou císařovnu, jenomže já byla císařovna bez císaře. Já měla za muže herce. Ferdinanda. Slavocha. Nedoveď mi poručit. Já jsem mu nikdy nerozuměla. Říkali, že je schopen všeho. Ale na takový kousek, jako jsem provedla, já by se nezmohl. Tak drahuškové, víte, na to, že jsme se tak sešli. Víte, na jevišti jsem byla královna každým coulem. A tady? No, nechme to. Proto jediný východisko zbídy a nouze. A obchod jako obchod. A já si ještě v Praze zahraju. Vyřiďte jim to tam. Vrátím se a takhle si je všechny otočím. Nevěříte? Soudní, kdy jsem už unavena životem, který vedu, a kdy toužím po jiném. Dáma s kameliemi, moje parádní role. Já měla milence, co se ruinovali, ale ne pro mě, jak lhali. Pro vlastní potěšení. Myslela jsem, že holdovali umění a oni holdovali ženský. Moje mládí chtěli. Já bláhová to nepropoukla. Vidíte? I v ošklivosti může být krása. I ošklivost je smutná. Poznala jsem v životě všechno. Slávu, přepych, lásky, bídu. Všechno. Jsme bujná nevěřící láska. Ať je víno. Zpěv a láska. My věříme jen v to, co máme. A nebem, rájem polegáme. Hraju, přátelé, pořád hraju divadlo. Ale jednou se vrátím do Prahy. Budu jako Lady Rigmor, ta hrála divadlo do 25 let. A když vystoupila na jevišti jako 70-letá bába, lidi se mohli utleskat. Děfíry nosili na rukou. Snad potom ocení i moje umění.
No, já už musím za kšeftem. Tak mějte se hezky. A pozdravujte Mošnu, na toho se těším nejvíc. A Ferdinandovi ani slovo. Já ho ještě překvapím, že na to do smrti nezapomene. Tak pa. Pa, pa.